už zase vyhla. Ne, já skákat prostě nebudu. No, asi chvilku počkáme, no. Pojď. To jsi udělala na schvál? Cože? To jsi udělala na schvál? Tak jdi krokem, ona to potom skočí. Hlavně si přichystej tu levou nohu, kdyby tě chtěla by. Takové rady, já sama jsem to neskočila. I když krkolomějc. Jenže tam zápalí z Honzi.